Takže čusky, já jsem Bago, promiňte za ten zvuk, ale nešlo to vypnout. Takže teď to bude taková prohlídka mýho pokoje, konečně klid. Takže tady máme, tohle to je moje postel, jako kdybyste chtěli vidět. Tady mám bordel, nějaký bonbony, reprobedny, ten mobil není můj. Teda, a tady ten bordel. Takže v kuchyni je sprcha, na zemi je všude mokro, teda nevím proč. Tady je sprcha, taková pěkně blbá, smrdící záchod, smrdící toaleťák, smrdící ručník, smrdící skříň, smrdící tady polička a smrdící zrcadlo, smrdící tohle. Necháme toho, tady je spát, tady mám ručník, tady je postel, nevím koho, tady je polička, nevím koho, nějaká batoh, tady má větrák, koukněte, tak to větrák se tam necítíte, ale uvidíte. Tady má někdo strašný bordel, poličku, věci. Tak kdybyste to neviděli, tak jsme na uměleckém soustředění. Tady máme tenisový kurt. A prostě, všechno vám ukážu. Tady je nic, moje dílko. Tady je někoho. Moje věci. Tady mám strašný bordel, doufám, že to vidíte. Bordel, bunda, tady nějaké věci, tady je skříně, to jsem vám už ukazoval. Tady hoříšek, to ani nemusíte, tady je nějaká krámina, to nevím co je, tady jsou zásuvky různě. A tady je Tobiáš. No, takže tady mám boty, zásuvka, to je dutý. Nějaký čtverec, zrcadlo. A to bude pro dnešek asi všechno. Takže čau.